Tak se děláme. Tak se pojedeme podívat. Jo. Tak jdem. Hello. Čeličky nejdřív létají z květu na květ a sbírají sladký pyl. Potom včelička zaletí do domečku, kterému se říká úl. Pan včelař opatrně vytáhne plástve, kde je v jednotlivých komůrkách nashromážděný med. Vidíš? Tady toto je med. Plástve pak vloží do přístroje, kde se med ostředí na stěny nádoby. Med pak vytéká kohoutkem ven do skleniček. Tady med teče, vidíte? Tady je ventil, tady vytíká med. Teď už máme výborný, sladoučký med. Děkujeme, včeličky.